3. října roku 1977 byl v Lančkrumě zahájen provoz mateřské školy Volkrova. Z dětí, které byly tenkrát u toho, jsou dnes lidé ve středním věku. I přesto jsou možná někteří z nich ve stejně dobré kondici jako jejich tehdejší školka. Takzvaná červená školka, která byla původně založena pro děti zaměstnanců východočeských papíren Lančkroun, letos slaví pomyslné 40. narozeniny. Jubileum sice nezůstalo nepovšimnuto, ale v mateřince se nekonaly žádné bujaré oslavy. My jsme se rozhodli, že si to užijeme v první řadě hlavně s dětmi. Paní učitelky měly překvapení pro děti v podobě pohádky o veliké řepě. Dítka pohádku pozorně sledovala a tak se s námi mohla podělit o své dojmy. Mně se ta pohádka líbila a byla hezká. Mně se líbilo, jak se táhali tu řepu. Mně se líbilo, jak tam byla ta D10. Děti se však do programu oslav, které se po dva dny konaly také jako dny otevřených dveří, rovněž zapojili. Přestože málo které dítě by si asi dokázalo představit, jak dlouhá je doba 40 let, předškoláci ze třídy motýlků by se rozhodně nestratili ani jako gratulanti. Já bych popřál, aby měla školka hezký hračky. Dala by se mi dárt. Zájemci také mohli zalistovat v kronikách, prohlédnout si fotoalba a zúčastnit se doprovodného programu. Jsme pozvali rodiče dětí na hravé odpoledne s názvem Maminko, tatínku, pojďte si hrát. Závěrem lze v nadsázce říct, že Lančkrumská červená školka oslavila 40. důstojně, tedy tak, jak se na dámu středního věku sluší a patří.